Ahoj děti, jsme na straně 54, nadepsané D10 a pokračujeme druhým cvičením. Tohle cvičení je velice jednoduché, napiš a spočítej, budete tady opisovat příklady do těch linek a počítat ty obsané příklady. To zvládnete samostatně, ale já mám tady nápad. Co kdybyste tyhle ty dva sloupečky neopisovali sem, tenhle ten sloupeček sem, ale do sešitu. Dva sloupečky do sešitu obsat. To je trošku těžší. Tak, buď to opište sem do cvičení, nebo máte nějaký sešit, tak se domluvte s paní učitelkou, jak to uděláte a opište to do sešitu. Schválně, jak vám to půjde. Držím vám palce, v každém případě vám za chvíli ukážu řešení. Výborně, máme hotovo, slíbené řešení. Tak jestli jste to dělali do sešitu nebo sem do cvičení, to už je jedno. V každém případě se podívejte, jak jste to obsali a já budu říkat celé příklady i s výsledky. 18 minus 3 rovná se 15. 20 minus 5 rovná se 15. 19 minus 3 rovná se 16. Takže výsledky 15, 15, 16 máte. Fajn, takže to byl první sloupeček, teďka druhý sloupeček. 12 plus 4 rovná se 16. 15 plus 2 rovná se 17. 17 plus 3 rovná se 20. Ještě jednou výsledky 16, 17, 20. Tak máte to všechno. Co to dělali sem do cvičení a měli to všechno správně, gratuluju, ale kdo to zvládnul napsat do sešitu, jo, tak to už je nějaká frajeřina.